energia. Tady měli roky, možná tady bylo víc posteli. Tak to měli zatmavený, aby neviděli ven. A řeknu, dneska zrovna je asi venku 30 stupňů. Ale tady to je, kdybychom byli ve sklepě. Zima. Takže měli tady pořádnou zimu. Takhle vypadaly ty. Tak možná slyšíte ten zvuk, toho jsem se lek, když jsem šel poprvé. To jde z dalších místností, asi tam něco pouštějí. Ale jako ten zvuk už mě natolik vyděsil, že jsem si dokázal představit. No představit, no tak nějak. Fantaziruju z těch filmů a tady to, že co asi mohli prožívat. Jakože to slyšeli a nevěděli, jestli to platí na ně, nebo že už si jdou pro ně, jestli budou muset do práce, nebo zabít. Prostě no. Konečná chodba, tak jsou vlastně další cimry. Jo, to je tady. Je kuta.
smo s njima provadili do humus. A když neposlechli, tak na samotku pírat. Se sem projedu, docela úzky. Tady drželi prostě na samotkách, kdo prostě odporoval, tak je tady zavřeli. A několik dní, třeba měsíc, dva, bez jídla, možná pití trošku a takhle je týrali. No. Tady takhle je fotka, kde ukazují, jak museli dělat dole, to na dole prostě. Je týrali práci. Ještě týrali práci. Ne? Co to je tam dala? Ne? Thank you.
Takže teď jsme na popravišti v koncentračním táboře, kde prostě Židy, Romy, Poláky a všechno, co tady drželi, všechny tyhle rasy, které Němci nenáviděli. A prostě bez jakýchkoliv důvodů prostě byl nesympatický nebo odporoval nebo prostě to, tady ho přivázali na kůl a bezmilostně zastřelili. A tady vidíte, ještě tam jsou kulky, díry od kulek, jak jim to prošlo jako přes hruď až do toho dřeva. No. Strašně. On se vám ukazoval vlastně ty kůly, kde je popravovali, do nich stříleli. No, chtěli jinou zábavu, tak je prostě tady postavili na tenhle. No a pověsili je. Hoře dali takovou traverzu. A prostě s kutkama vyšli nahoru. Popravovali bez soudu, bez ničeho, prostě jen tak. Tak se mi nalíbí, to je sympatické, prostě to je národné. Takže tady je taková tabulka, kde píšou, že tady jsou i fotky, které vidíte. Takže ty červený 184 bylo zastřeleno. 23, co jsou vlastně ty zelený, byly pověseny. A 94, které jako přiznali, jo, to jsou jenom taky čísla, byly jako umlácený k smrti. Jo. Jo, takže teď se podíváme na fotky. Jenom cigáni, ale prostě jsou to i Poláci a Židi a možná kde se brali